Dobrý den, jsem ráda, že vás mohu přivítat u prvního dílu líčení Krok za krokem. V tomto dílu se budeme věnovat nahému líčení. Toto líčení je nestárnoucím trendem líčení. V tomto líčení budete trendy toto jaro i léto. Nahé líčení se hodí pro každou příležitost a podtrhne přirozenou krásu ženy. Výrobky, které potřebujete pro nahé líčení, najdete v nové řadě Oriflame The One. Potřebujete zejména podkladový krém, korektor, pudr, paletku na obočí, oční stíny, řasenku, tónovací kuličky a rtěnku nebo lesk na rty. Pojďme si tedy ukázat, jak nahé líčení vytvořit krok za krokem. Takže předpokladem pro každý typ líčení je nanesení běžného denního krému, který necháme nejlépe 3 až 5 minut vstřebat. Poté nanášíme podkladový krém, který rovnoměrně rozetřeme do ztracena. Na nahé líčení použijeme podkladový krém značky The One. Pokud si nejste jistá při výběru správného odstínu podkladového krému, vždy volte světlejší odstín než tmavší, protože cílem nahého líčení je pleť rozářit . Tento podkladový krém Ilu Skin vám hezky rozáří pleť a sjednotí váš tón pleti. Dalším krokem při nahém líčení je použití korektoru. Korektor použijeme také z řady The One, a to korektor Ilu Skin, kterým zakryjeme kruhy pod očima nebo drobné nedostatky na pleti. Korektor opět volíme spíše ve světlejším odstínu než tmavším. Korektor vaši pleť rozáří a díky svému jemnému složení zakryje i hrubé nebo drobné nedostatky na vaší pleti. Dalším krokem při líčení je nanesení pudru. V tomto případě u nahého líčení budeme nanášet pudr značky The One, který lehce sjednotí pleť a zmatní pleť. Pudr naneseme všude, jak na oční víčka, na rty. Docílíme toho, že poté nám budou lépe držet oční stíny i rtěnka nebo lesk na rty. Zaměříme se hlavně na T-zónu, což je čelo, nos, někdy i brada. Odstín pudru volíme vždy stejný k odstínu podkladového krému nebo světlejší.
Nikdy nevolíme tmavší odstín pudru, než je podkladový krém. Dalším krokem líčení je obočí. Obočí, obzvlášť u nahého líčení, je velmi důležité. Orámuje nám celý obličej a dodá vlastně tomu obličeji takový šmrnc. Pro dotvarování obočí použijeme paletku na obočí z řady Oriflame Beauty, kde naleznete 2 odstíny a potom takovou pastičku na dotvarování obočí. Když máme vytvarované obočí, tak přejdeme na oční stíny. U nahého líčení použijeme oční stíny z řady Oriflame Beauty, a to monooční stín v odstínu Champagne Pearl, který naneseme na celé víčko oka až k obočí. Tento odstín se vyloženě hodí na nahé líčení a dodá pleti jemnou barvu. Tento světlý stín můžete nanést i ke kořenu nosu. Pěkně vám rozzáří oči. Líčení očí podtrhneme ještě tmavším odstínem stínu z řady Oriflame Beauty, monoočního stínu v odstínu Taupe Metal, který naneseme do vnějšího koutku oka. Tímto tmavším odstínem si můžeme udělat pomyslnou linku ve spodní části oka, a to u vnějšího koutku. Když už máme hotové oční stíny, podtrhneme oči řasenkou. V tomto případě řasenkou značky Dvan. Stačí jenom pár tahů.
Tato řasenka má velice praktický kulatý plastový kartáček a nanášení této řasenky je velice snadné. Když máme oči hotové, přejdeme na projasnění celé pleti. Toho docílíme rozjasňujícími kuličkami, které použijeme jako tvářenku. Tvářenku nebo rozjasňující kuličky nanášíme tak, že začneme od ucha a jdeme po lícní kosti až skoro ke rtům. Uděláme si takovou jednoduchou lajnu a potom rozetřeme do ztracena směrem dolů. Celé líčení dovršíme rtěnkou nebo leskem na rty. V tomto případě použiji lesk na rty, a to v jemném přírodním odstínu. Tento lesk na rty je také značky Devan. Nahé líčení nepotřebuje nijak výrazné rty. Takhle by mělo vypadat správně nahé líčení, jemné, přirozené, hodící se k každé příležitosti. Děkuji za vaši pozornost a podrobný postup, jak na nahé líčení krok za krokem, naleznete na webových stránkách oriflamespřírodou.cz. Přeji hezký den.